Takže vítám vás u druhého partu téhle ten super hry. My jsme skončili, jak jsme utíkali před drakem. A pořád teda ještě utíkáme a chceme se dostat tady z toho města. Takže já jdu. S kamarádem Havarem. Asi. Krása. Já myslím, že by mohla jít už magie, všechno. Jo, jde magie. Super, a já si mám plameny. No. Zapalva. Si na vás aspoň takhle pěkně by to. Jo, Havarde, sorry, já to dělám na tebe. A my teda... Že já vezmu tohleto a myslím, že... A vezmu všechno, pak to ještě jako vyházím. Tady vezmu... Lektvary. Fajn. Tak v těch sudech ještě něco bývá. Jo. Ještě takhle v tomhle. Tady v tom sudu něco je. Tak tvary. Jediné, co mě trošku jakože na téhle hře mrzí, že musíte si dát inventář tabem. Jakože si nemůžete třeba přepínat ty, ale že to musíte dělat takhle složitě. A to je prostě jediné, co mě zatím na téhle hře mrzí. Že prostě... Já k tomu začínám co vytknout. Já nevím, do koho mám jít. Tak. Tady jsou někde pak klíče. Nějaký deník, ten se potom přečtu. Tak, a pak tady jsou v tom poklíče, šperháky teda. Tak, naště tady. Pomocí mou znaklání šperhák použijte A, kotoční zámku během nakladání šperháku. Ty vole, tak co je? Aha, jasně. Tak to jsem rád, že jsem tady toto jsem předtím nedělal. Tady nic není, takže jdem. Až tady v tom partu aspoň to stihnem. Už tady asi nic není. Ale já si dám inventář. Oblečení. Myslím, že se vyhazuje R. A zase dám tohle. Tohle. Tak, to si ještě nechám, tohle to vyhodím. Ty rukavice si vezmu. Tohle, tak. Fajn.
Takže se maximálně tak teď budu teda se budu snažit nejvíc kouzlit. Protože... Věš, jo, počne to stěnu. Kdyby se šel. Ach jo. Takže doufám, že se vám zatím líbí moje let's playe. To je taky moc pěkný vložený tyva. Nechci nic. To si vezmu, ale... Si taky vezmu. Ten luk si taky, ale... Já znám bitevní sekera tady to a dlouhý luk. Tak. Tohle. Já z němeč nechci. Tohle mám. Tak. Takhle to použiju. Kolik máme času? Ještě máme 10 minut. Snad. No ještě takhle spartuju, takže se s vámi budu asi loučit a snad máme. Tak. A já chci... Ne. Teď je to taky hodně zajímavý. Kam vede tohle, tyhle? Tudy se nedá jít, jo. Takže musím tudy. No, je pavouci. Tak pojďte. Aha. Já se celkem dobře prodat, tak si vyberu. Snakes. Jo, tady jsou ty vejce, a ty nebudu brát. Jo, tady jsem ještě byl pořád. Tady nic není. Tak, vím, že... Prosím, že amatér. Tady se máte plížit, ale ten medvěd je opravdu... Běží to cetrlo. A ten medvěd je opravdu... Úplně pitomej. Au. Jo, tam taky nic není vlastně. Jdeme dál.
ještě máme 3 minutky. Havarde, kde jsi? Tu. Super, a pořád jdem na 30 fps, ještě mám nastavení na 50. Dostali jsme se ven, takže úplně super. Tady to totiž už vidíte krásu toho světa velkýho. Pořád jsem na první úrovni. Tak fajn, aspoň si nemůžu v dovednosti. O, kde? Co je ty vole? Můj strýc tam má pracuje jako kovář, určitě ti pomůže. Snad budeš nejlepší, když rozdíme hodně štěstí, bez tvé pomoci bych to asi nezvládl. Tak. Takže máme poslední 2 minutky. A masarová mapa, že opravdu mapa je obrovská, myslím, že to ještě není ani všechno. A my máme se dojít sem, takže se tam stavíme značku sem. A půjdem. A já se s vámi tady rozloučím. Děkuju moc za pozornost a budu se na vás těšit u jakýhokoliv dalšího partu. Takže ahoj.